Výkop má mužstvo Nemeckej spolkovej republiky. Hrá v bielo-čiernom oblečení, naši v červeno-bielo-modrom na ľavej strane ihriska. Je 20 hodín a 22 minút. Začalo sa finále majstrovstiev Európy vo futbale na rok 76. V hľadisku je asi 30 000 divákov. A Ondruš vyráža dopredu. Švehlík. Masný opäť na svojej strane proti Týcovi. Pivarník. Center sa nevydaril. Ešte Masný. To je šanca. Švehlík. Vystrel. Vystrelil. Ešte nehoda. Švehlík. Gól! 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 Pozrime si ešte raz, ako to všetko vzniklo. Masný. Švehlík poprvý raz veľmi pekne vystrelil, ale Müller jeho strelu stačil vyraziť. Majer, stačil vyraziť. Bola to dobrá strela. Ešte jeden center nehodou, tento raz prešiel až na Švehlíka a Švehlík pohotovo prehľadom, hoci na bránkovej čiare stáli dvaja hráči a medzi nimi aj veľký Beckenbauer umiestil loptu v žrdi. Tak teda Švehlík hral koľko? 8 alebo 9 minút na tomto šampionáte a už sa postaral o vedúci gól Československa. Je to 4. gól tohoto priebojného, i keď trocha subtilného stredného útočníka Slovana, ktorý v závere sezóny naznačil zlepšenie a preto dostal dnes príležitosť. Naša lavička, tréner Václav Ježek. Deväť kamier juhoslovanskej televízie sníma dnešný finálový zápas. Sleduje ho pri obrazovkách nielen celá Európa, ale aj Južná Amerika a Severná Afrika. To bol faul Schwarzenbecka, najtvrdšieho muža obrany na nášho Švehlíka. Pozrite sa sami, krv vyteká Švehlíkovi z rozbitého obočia alebo úst. Bol to brutálny zákrok Schwarzenbecka. Hölzenbein. To bol faul, odpískaný faul proti nášmu mužstvu. Počujete reakciu publika? Je to asi z 28 metrov, už to sami dobre vidíte. Naši stavajú samozrejme múr, loptu si postavil Bonhoff. Pokúsi sa pravdepodobne o priamu strelu. Áno, míha. Dopadlo to všetko dobre, pozrime sa znova. Bola to skutočne bomba, ktorá ochlpok minula našu bránu. Stále vedieme 1-0. 17. minúta zápasu. Müller, Hönes. Bér púšťa loptu na Hölzenbeina, to je príležitosť. Vynikajúci zákrok Viktora. Bravo, bravo Ivo. Bernd Hölzenbein z Eintrachtu Frankfurt. Vynikajúci strelec namieril perfektne. Pozrite sa, oblúčikom do horného rohu. Ale Viktora neprekvapil. Takže iba rohový kop. Druhý rohový kop mužstva Nemeckej spolkovej republiky. Ubránili sme i jednogólový náskok, ale musíme byť agilnejší, aktívnejší v strede poľa i vpredu, pretože, ako ste sami videli, majster sveta je v útoku veľmi, veľmi nebezpečný. Máme výhodu voľného přímého kopu, ktorý sa rovná skrácenému rohovému. Zahrávať bude Masný. Tobiáš. Hezká strela, gól! Gól! Tobiáš. Podívejte se ještě jednou na ten přímý kop, na který si Tobiáš dobře naběhl.
totiž na ten odražený míč, přesně vystřelil a Majer je bezmocný. Karol Dobijáš střelcem druhého gólu Československa, ještě jednou to vidíte. Je to 25. minuta prvého poločasu a Karol Dobijáš střílí svou první branku v zápasech o mistrovství Evropy. Velice důležitou. Mastný se prosadil! Gól! Tak mě to odpuste. Celý stadion to viděl. Podívejte se na Mastného. Udělal, co mohl. Oklamal i brankaře Majera. A nakonec to bylo metr vedle levé tyče. 3-0 by bývalo, bylo skvělé. Teď se musíme ale bránit. Hennes. Nebezpečí stále trvá před naší brankou, už je vyřešíme, Pivarník. Vedeme 2-0 nad mužstvem Německé spolkové republiky a určitě jsme se poučili z toho, co se stalo Jugoslávcům v semifinálovém utkání. Schwarzenbeck. Fox. A jde nebezpečně. Tady je úplně volný Miller. Gól. Bohaté na branky, ale tyhle nevidíme rádi. Uvidíte ještě jednou ten únik a zakončení Dietera Millera ve 27. minutě. Už je to 2-1. Tak. Nebezpečný hráč v pokutovém území. Ten je tu. A hlavička do autu. Trenerská lavička Německé spolkové republiky Helmut Schön, mírně rozčílený, ale kdo by nebyl. Jde o obhájení titulu mistra Evropy, což se v historii tohoto šampionátu nikdy nikomu nepodařilo. Pivarník odehrál 8 zápasů v mistrovství Evropy v tomto ročníku. Out. Tak Beckenbauer. Všechno v našem pokutovém území a míč zámezí a roh. Opravdu roh. 7rohový kop mužstva Německé spolkové republiky. Druhý ve druhém poločase. Hrajeme přes čas. Gól! Na mou duši gól. To je neuvěřitelné. A zřejmě to byl Bonhoeffův rohový kop. Podíváme se ještě jednou. Hölzenbein. Už je odpískáno, je tu konec. V normálním čase skončilo finále. Nerozhodně 2-2. V posledních sekundách hry, jak vidíte znovu a ze záznamu, vyrovnal Hölzenbein. Bude se hrát 2x 15 minut a teprve potom si můžeme říct, zda už známe mistra Evropy. Nepadne-li rozhodnutí, budeme svědky pokutových kopů. Neuveriteľná dráma. Márna bola Majerova snaha. Lopta mierila presne k žrdi. Hans Bongard, Schalke 04 Gelsenkirchen. Tretí strieľajúci hráč mužstva Nemeckej spolkovej republiky.
bezpečne premieňa. 3-3. Laco Jurkemik. Majer sa sústreďuje. Áno. Ladislav Jurkemik, stoper bratislavského Interu. 23 rokov. Najmladší zo všetkých hráčov, ktorí hrali dnes toto finále. Bombou 4-3. Áno. 4-3. Uli Hoeneß. Bayern Mníchov. 24-ročné pravé krídlo. Štvrtý a predposledný strieľajúci hráč Nemeckej spolkovej republiky, samozrejme za predpokladu, že sa rozhodne. Prestreluje! Panenka, všetko je v rukách Antonína Panenku. Stríme sa na Hoeneßovú nevydarenú strelu, ktorá letí nad. Antonín Panenka môže rozhodnúť. Ak trafí, sme majstri Európy. Antonín Panenka, 28-ročný záložník pražských Bohemians. V bráne Majer, Panenka. Gól! Gól! Sme majstri Európy na rok 76. Už je to, vážení přátelé, pravda, už je dobojováno. Fotbalisté Československé socialistické republiky se stali v Bělehradě mistry Evropy. Brávo, brávo, brávo. To na adresu našich fotbalistů, kteří vybojovali poprvé v historii této soutěže a naší fotbalové historii vůbec titul mistrů Evropy. Ještě jednou technická střela Antonína Panenky. Ještě jednou to, co nakonec rozhodlo. 21 utkání jsme zůstali bez porážky. Naši fotbalisté obstáli ve velkých fotbalových bitvách. Prosadili se. Jsou v Evropě nejlepší a to jim už nikdy nikdo nevezme. Pro rok 1976. Porazili jsme ve finále mistry Evropy a světa. Nic na tom, že penaltami. Co chcete víc? Je to úspěch, který nemá v našem sportu obdoby, protože fotbal patří k nejpřitažlivějším a nejrozšířenějším. A konkurence je v něm tak těžká, jako málo kde jinde. Je to skvělé, je to vynikající, je to báječné. Díky všem, kteří se o to přičinili. Hráčům, kteří dnes bojovali, Viktorovi Pivarníkovi, Ondrušovi, Panenkovi, Čapkovičovi, Gegovi, Móderovi, Dobijášovi, Masnému, Veselému, Švehlíkovi, Jurkemikovi, Nehodovi, ale také těm, kteří seděli na lavičce, Venclovi, Jurkemikovi, Birošovi, Veselému, samozřejmě už jsem ho jmenoval, Galisovi, Štambachrovi a Herdovi, kteří tu byli a vytvořili jednolitý kolektiv s ostatními. Díky trenérům Ješkovi a Venglošovi, kteří mužstvo dali dohromady. Díky všem trenérům, kteří hráče připravili. A vzpomeňme teď i na Vojáčka, Varadina, Bičovského, Kunu, Pekárika, Gajduška, Stratila, Petráše, Koupka, Svobodu, Knapa, Medvidě, Kroupu. Ti všichni totiž zasáhli do bojů o mistrovství Evropy. A zasáhli jsme tak, že na konci této soutěže zůstalo jedno jediné mužstvo, které nikdo nevyřadil. Bylo to mužstvo Československa.